Mardošefu daroval 20 bitů, jsem rád, že jste nakonec nepřijal prohru od Hajzeta. Přesně. Ten močálník Hajzetovský, co sedí pořád doma prirostlej k sedačce, mezi tím, co mu pod židlí zasychá semeno, kterému nahlodávají mravenci. Fuj. Něco na tom bude pravdy, že jenom... to je pravda. ...na obsahu ostatních uživatelů. Je to tak, měl by mě nahlásit. Sám nic nepřinese na streamu. Je to tak. Sám nic nevymyslel. Je to tak. Jenom se veze na ostatních. Je to tak. Uživatelích. Teďka čet, teďka kdybych poslal 50 korun, tak řeknu je. Yeah. Ahoj Honzíku. No, tak dáme VIPčko.